Vítejte u mé cesty za poznáním. Vyrazil jsem 17.7. Sporta a čekalo mě 280 km chůze do Santiago de Compostela. Tak jdeme na to. Vyrážím na cestu s Bartuškem. Skvěle, mám kilák za 11 minut. A se zvědavě, jaký to bude. Buen camino. Uj. Pěkný vlny. Pěkný milky. Musím uznat, že dneska mám štěstí na ubytování. Jsem ubytovaný v Apelii. Tady je dokonce balkónek. Třetí den na kaminu a měl jsem strašně hezký pokoj, fakt se jsem překvapil. Dneska 30 km v nohách, tady jsou lehátka, je tu krásná zahrada. Můžu číst a mám to toto, co víc si přát. Ráno jsem měl štěstí a v přístavu jsem potkal rybáře, který mi jako nabídl odvoz přes řeku, jenom za 5 euro. Normálně to stojí nějakých 20, takže jsem měl úplně radost a ještě navíc jsem viděl tenhle nádherný východ slunce. Co bych si přát a nebojte se chodit k rybářům na loď, fakt je to bezpečný a můžu jenom doporučit. Dobrý ráno, dneska se cítím úplně vyspaně a zároveň vůbec. Normálně se stávám tak 5. Dneska jsem si stal skoro v 7. No, ale jinak je to dneska nějakých 25 km, co mám ujít. Doufám, že to bude v pohodě.
občas jsou na těch rozcestích i tyhle ty zajímavé věci. Jako tady je tak 100 kamínků. Nějaká panenka, ale to by mě spíš vyděsila. Ale to fakt hezké. Pláže jsou fakt jako nádherné. No a jako správný chudý student si dám tady obídek, sardinky, nějaký to pečivo. Nikdo nic. Hope, I need some hope. I took a road I thought I knew, but now I don't. Now, Tady jsem našel takovýhle krásný stánek. how I got here. His ghost told me to go. I think there's something to be said for what he knows. Nakonec to vaření nebylo tak špatné, jelikož mi nějaký pán tady dal česnek a kamoši z Česka mi dali sardinky. Tady mám špagetky. Takže dobré ráno z Sančurča. Jinak je nějakých 5 hodin ráno, 5:10 teďkom, já jsem vyšel z Alberge. Mám v plánu nějakých těch 29 km. Show the way back home. I'm a little lost here. It feels like all one big conundrum that wasn't meant to be. I guess I thought that more was waiting. Tak, sluníčko nám už krásně vyšlo. Jakože fakt pěkný východ slunce se teďkom zažil. Nakonec tady fakt u téhle kapličky, nebo co to je, takže to bylo skvělý. Tohle celé je Vigo. Vlastně, jo, ale já mám pocit, že mi nohy odpadnou, au. Trošku menší běží na 30 kilometrech. Feels like one big conundrum that wasn't meant to be. I guess I thought that more was waiting for me. Cause I've come from far away for life's great big adventure, but I don't know where. Takže dobré ráno z Renondely. Jakože moc dobré není popravdě, jelikož jsem se fakt blbě vyspal. A měli tam nějací důchodci nějaký koncert na náměstí a asi do 11 tam tančili. To byl tak... Oni tady mají smysl pro humor, no. I'm becoming, I'm becoming, I'm becoming.
Jako tohle je nádhera. Wow. Tady máme jako krásně. Tady to krásně mají vyzdobané ty garáže. Všude teď vlastně vidím něco pro poutníky, je to kvůli tomu, že už je to fakt blízko. A tohle je krásný obraz. Venture out to the great unknown. Find a place where I can feel alive again. Throw caution to the wind. I'll find my feet on the way. No, I'll to je find krásný. my feet on the way. Climbing up from the valley below, seeing places. To je dneska jako hodně pěkný ubytko, musím uznat. Jinak dobré ráno, jsou asi 4. A já si tady popím kávičku z automatu. Čekáme dneska 42 km. Dal jsem si to jako challenge a za druhé tu není nikde nějaké alberge, které vlastně bylo mezi půlce. Já jsem si vždycky řekl, že chci jít 20 km, to bych musel jít 18. To nám je málo, že? Through the trees still I see the sun. Now I know that I can feel alive again. Throw caution to the wind. I'll find my feet on the way. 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 Step by step I come alive. Lift my hand up to the skies. Won't look back, I'll chase the sun. Live the life I'm dreaming of. I'll find my feet on the way. I'll find my feet on the way. I'll find 11 km do cíle. Taky bolky. Mám 32 km v nohách, je 12 hodin, do cíle zbývá 13 km, 52 km mám v nohách. Je to bolest, ale já se tam těším jak malé děcko, už ani nezastavuje, teď jdu asi 13 km v kuse a prostě to bolí tak, že už radši si ani nesedám, protože myslím, že kdybych se sedl, tak už se nezvednu. Je to tady, podařilo se mi dojít do Santiago de Compostela, 300 km v nohách. Oficiálně na Composteli mám 280, ale já jsem hodně nachodil třeba k plážím a podobně. A musím uznat, že pocit u té katedrály byl opravdu nezapomenutelný a ta katedrála je krásná. Každému bych jako přál ten pocit zažít, protože když se tady postavíte a koukáte, že jste fakt jako tohle došli, tak si uvědomíte, že vlastně ta cesta nebyl cíl, ale cíl byla ta cesta.
A to, co vám to dalo, bylo mnohem víc, než to, že jste měli dojít vůbec k té katedrále, to už byla taková třešnička na dortu. Dohromady jsem byl sám v zahraničí 16 dní, jelikož jsem navštívil i Madrid a každému bych doporučil tuhle cestu si jednou zažít, ať už jste věřící nebo nevěřící. Já třeba chodil do kapliček a vždycky se v nich modlil, ale to je jenom na vás. Tak doporučuji tohle zažít, protože ta cesta vám dá mnohem více, než si myslíte. Na závěr bych chtěl všem říct, nebojte se cestovat sami, protože to, jak vás to posune v životě dál a to, jaký máte potom vlastní seberozvoj, je mnohem víc než ten strach, který je ve vás. Takže stačí jenom udělat ten krok a prostě odletět.